Tak, jídlo je hotový. To jsou šikulové. Teď bych to přikurtoval. Tam ty čtyři. Ale to, oni jsou k tomu háčky, ne? Ale Jirko. Ano, říkám, tam jsou čtyři háčky. Hoši, tady se si udělejte už to chce. Dobrý, tam to máme hotový, ale... Samozřejmě nenáčekám, co vás chtějí padnout. Už nikdo nevím, co hádku. Jo. No, a Jirka nám to zkazil. Ale tohle bude obzvláště povedený snímek. Stele, no tak neseš! Ne, ona točí, počkej, ona točí. Haló, haló! Ale z Jirku to svině, vole. Musíš něco říkat, Jirko. A co mám říkat? No, co chceš? To je pěkný klobouk. Co? Není můj. To je pěkný kokot. Není můj. Prací majiteli.